Tak a už mě tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zdraví vás youtuberka Inadep, kterou jen tak něco nezastaví. A teď se asi divíte, proč tady nemáme další část Uncharted Drake's Fortune, ale Tomb Raider remastered prvních třech dílů. Co to? No zkrátka takhle, jak už jsem psala na Instagram i na Facebook, i na YouTube vlastně. Že jsem v úterý chtěla natáčet další část Uncharted, ale hra prostě zamrzela. No, aby toho nebylo málo, včera jsem ještě chtěla zkusit s tím nějak prostě hnout, jenže ejhle, vůbec prostě, a ještě to navíc úplně prostě Uncharted, jako by se potom sedla zem, takže jsem samozřejmě musela znova instalovat celý emulátor a taky znova stáhnout celou hru, takže to zase potrvá nějakou dobu, než to vůbec dohraju do toho místa a dám to nějak do provozu. Samozřejmě se budu snažit to udělat co nejrychlejc, ale nemůžu přesně říct, kdy to bude. A proto tady máme přesně tohle sto. Jak si, buď jste si nevšimli hlasování, nebo prostě jste nehlasovali, ale skončili jsme na neutrálu. Jenom moje nejvyšší kamarádka Marti, zdravím tě. To aspoň mi k tomu dala like a říkám, když se někdo takzvané neuráčí jako stylem, jakože jo, beru, no tak to udělám já, že to stejně bude, takže asi takhle, závisí to pak na mě. A my si tady teďko zkrátka projdeme, co se teďko v těch dílech změnilo graficky, co je lepší, co je horší a takhle. Samozřejmě, že mezi tím, co už to vyšlo, je to nějaká doba, takže proběhly nějaký ty updaty, ale hledáme zkrátka v prvním díle opět ten Skian, ty Jacqueline Natalie, a ona je prostě nějakou prostě královnou ty Atlantidy a není to zkrátka obyčejný člověk. A teď to chce získat, aby mohla dát svět, ale to my už samozřejmě víme. A teď pozor. Kouzelný tlačítko. Ha! Vrátíme se, můžeme se vrátit zpátky, budeme to takhle různě překlikávat. Filmečky jsou tady původní, akorát vyretušovaný, vyčištěný, protože je to prej nějak na to, že by to prej bylo moc práce nebo cože. Tak jdeme na to. Samozřejmě tohle co tady jenom tak koukneme, jaké vypadá to. No je líp a čistěji, než si vzpomeneme, že původně to vypadalo takhle. No, teď to mám nastavit na tom původním, takže říkám, občas překliknu. No, takže takhle to vypadalo na tom PlayStationu. V té jedničce to načítání, jak vidíte, jsou tam český titulky, takže úplně krása. A co je ještě lepší, hraju to s PlayStationovým jedna ovladačem a to máme taky kompletní. Byly tam přidány ty detaily, třeba mrkneme tady na tohle sto, tady jak máme ty obrazy, tady je ten obraz krásně vidět. A najednou to dáme pryč a volt, jako prostě víte co, vůbec nic tam není vidět a já říkám tady fakt jenom kousíček a vrhneme se rovnou na novou hru, já to samozřejmě mám už rozehraný. Říct, že jsou ty úrovně naprosto úchvatný a naprosto nádherný prostě. Hlavně v tom Řecku a v tom Egyptě, to já prostě říkám, miluju Řecko a Egypt, to furt kolikrát říkám, já jsem se takhle jednou krásně rozpívala, říkám si, prý to je něco, ty sochy, ty malby, ty krámy, a pak teda chrámy. Jako říkám, ono by se možná lidským oku nezdálo, a to na první pohled, než jsem to zjistila, vyložené, než jsem si to někde přečetla, že je to vyretušené, tak by mi to ani pomalu nedošlo. Teď to třeba přemačkávám, skoro to není ani poznat. No. Já teďko, no teď to bylo vidět, teď je to vidět, že je to nějaký prostě víc pixelovatý a když to se udělám teďko, je to víc prostě zálazený, ale jinak je to úplně stejný. Super, že tady teďko nemusím vůbec dělat žádný pitomní překlady, nějaký tyhle z ty chujoviny. Takže to je super, že tam jde českou lokalizaci, že už tak líp budeme vědět, o co jde. Samozřejmě mrkneme i na všechny videa, co tam budou, takže říkám, nevím, jak to bude dlouhý, protože se tady koukneme na všechny videa, co tam byly. To je nepočkat. To je hovadina vlastně, když tak koukám. Ne, nic dobrý, nelekejte se, prosím vás, už jsme tady jednou měli jednou viděli, koukneme se jenom na to první video, uděláme jenom první level, nějak to prostě říkám, projedeme, probereme a nebudeme to tady bůh jak natahovat. Takže aspoň mám nějaký náhradní plán, když prostě Uncharted na nějakou dobu prostě to nevypadá. Dvakrát dobře,
pokud si pamatujete, tak víte, že tuto video následovalo po tom, co jste se po tamtom videu předtím dostali na menu, teď je tady v celku. Já už jsem se nejdřív jako řekla, že jako to tady to video vůbec nebude, nebo cože. A to pak následuje prostě ten ikonický záběr. Nevím, kdy to prostě vznikl ten ikonický záběr, že je tam vždycky záběr na nějakou tu ženskou, nějaká prostě bongel nebo něco prostě takhle. Prostě bod pod patku nahoru a pak je to nějaká ženská, co prostě sexepílem a s pohledem odrovná prostě jako. I to říkají tenkrát vždycky, že to byla sice ženská s sexepílem, ale zároveň prostě do toho uměla tvrdě jít a všel jak si v jakékoliv situaci poradit, protože jak říkám, opět se jedná o herní ikonu, jak říkám, o tomhle jsem bych mohla básnit hodiny a týdny a léta pomalu, když už to takhle přeženu. Říkám, nepočítejte s tím, že bych fakt jako se takhle rychle dostala příští týden už k Uncharted. Jako možná se dostanu, tak říkám, do pátý úrovně, říkám, nebudu se tady nějak podceňovat nebo přeceňovat, vlastně nebudu říkat vůbec nic, zkrátka říkám, i po druhý, nevím, jak rychle se k tomu dostanu. A budu se samozřejmě snažit. A dokud to nepůjde, tak mám na jeden plán, takže to bude, buďte v cajku, takže vždycky každý víkend, tentokrát ne v sobotu, ale v neděli, tam vždycky něco každý týden vyjde, takže jako můžete být v pohodě. Dokud jako mi v tom fakt nebude bránit něco, jako že bych pak jako nemohla. Tak to jako se nebojte. Tohle, tuto úroveň jako, jak to tady teďko máme, ty jeskyně, musím říct, že vypadá jako hodně podobně. Hlavní věc, který jste si mohli všimnout, je hlavně asi to, že prostě Lara má ten svůj ikonický cop, jak to původně bylo až ve druhém díle, takže tady je to rovnou, krásně nám tu padá sníh, prostě říkám, působí to jako legend, pořád je to sice taková komiksová grafika, ale zase musím říct, že je nádherná, prostě jako fakt. Takhle se dělá dobrý remake. Viděla jsem i nějaký beta verze, kde tam byla prostě vzaná Lara z Tomb Raider Chronicles a já jsem myslela, že je to jako obráceně. Že takhle, jak to vidíme, že to vypadá v traileru a že pak přijde bohužel takovýto zklamán, ta skutečná verze, že to bude vypadat takhle na prdlejs. A pak takhle koukám, že tam ty zvířata byly mechanický a tak si říkám, to je nějaký Forza Horizon Forbidden West nebo Zero Dawn, tam byly právě ty mechanické zvířata, já vím, že tady odbočuju úplně na jinou hru a říkám si jako, to jako asi nedopadne dobře, jestli to bude takhle mechanicky. Takže jako do té doby, než jsem to vyzkoušela, tak jsem si říkala ty Google, jestli to fakt bude vypadat takhle, jak to tam ukazují v té beta verzi, no tak to jako asi jako, asi nebude tak úplně dobrý krok a naštěstí se opak ukázal pravdou, že prostě to vypadalo takhle nádherně, já si říkám bomba, tady je to fakt dobře vymyšlen, dobře udělaný, opět to zase může přilákat noví lidi, mladší generaci, aby si prostě do toho Tomb Raideru dostali, že nemusí vyloženě hrát ty staré hry, ty původní verze, kde to vypadá prostě takhle, jak to vypadá, prostě není to prostě zkrátka takový přívětivý a jak to říct, takový líbivý, ale prostě říkám, mrkejte na ty detaily, tam je prostě ta muzika krásně vidět. Aha, teď to nemůžu přemáčnout, protože se držíme, říkám, my tady budeme koukat na ty detaily, tady je prostě úplně jenom nějaký kostička, jako jo, něco tam trošku vidět je. A tady je to pak úplná prostě nádhera. Ne tak jako, že ty skály s tím ledem, říkám, to vypadá jako, že celkem totožně, akorát, že je to vyčištěnější. Já říkám, nejlepší jsou tady prostě na tom ty malby a ty sochy a ty úrovně v tom Egyptě. Já si normálně říkám, že bychom to mohli trošku nějak prošmejdit a vzít to trošku ve větším, jako třeba bychom to mohli udělat tak, že by prostě byste mi řekli, ježišmarja, tady nám pěkně řvou, to tam takhle nebylo, tak takhle neřvali. A já vlastně ani nemusím střílet. Jo a hele, tady je vidět to ven, to tam předtím vůbec nebylo. No. Třeba musím říct, že tady je úplně nádherný ten level s tím T-Rexem. Jo, si Lost Valley, Stresen Udvoj se to asi jmenuje. Tak tenkrát prostě ty lidi v 90. měli za to, že se to odehrává za tmy,
Nebo že jste prostě v nějaké jeskyni, kde prostě nějak prostě přežili ty dinosauři a teďko tam prostě do teďka žijou. Ale ono to vlastně celou dobu bylo ve dne. To prostě nikdo nepoznal tenkrát. A pak najednou wow, prostě jako, když na tohle to říkám možná někomu z moderního pohledu, by to takový úžasně nepřipadalo. A já říkám, zkuste se na to dívat pohledem 90. člověka, že víte, jak to vypadalo předtím. A najednou prostě úplně kopnutí někam jinam, prostě jako, kam až to prostě může prostě dojít. Ta počítačová grafika prostě úplná nádhera. Všechny ty listy, všechny ten si detail, světlo, to úplně dodává krásný dojem. A někdy, což je mínusem, jsou tady takový místa, že to fakt bylo, že musíte přepínat na tu starou grafiku, protože je tam vyloženě tma. No, hudba nám sice hraje jako blbá pořád dál a dál. Protože já si myslím, že nám to zabíjení bude trvat díl. Jo, tak abych se zvrátila zpátky, že vy byste mi řekli prostě... Radši to skrolnu na první dva díly, protože jako ve trojice já prostě vůbec nejsem schopná, to je celkově nejtěžší level, já jsem tam fakt schopná jenom dát ten první level na zdar. A pak prostě už ne, tak to radši snížíme na dva díly, že by se mi prostě, ale to by fakt chtělo tu vaši spolupráci a ne, že jenom takhle mě je to jedno, určitě se na to podívám a jen potřebuji hlasovat, jestli jo nebo ne. Třeba i tak vím, že když jste nehlasovali, tak to stejně nějaký prostě lidi mít bude. Minimálně, že zhlédnutí tam bude, to mi jinak neříkejte, že ne. No. A teď, jak jsem říkal, aby to fakt chtělo tu vaši spolupráci. Prostě hodíme si takzvaně pomyslně kostkou. Takže teďko svolávám tím pádem všechny fanoušky Tomb Raideru, jaký byste chtěli level, abych se prostě na něj zaměřila a koukla na to prostě, porovnala zase tu grafiku, jak to vypadá. Hlavně ty egyptský, jo, ty miluju. Bude prej taky trošku pozměněná, ale to abych taky už tu vůbec nepoznala. Nevím, jestli to funguje na to tlačítko, počkejte. Možná asi ne, prostě. A tady teďko záměrně vyskakuju, abyste viděli, že prostě je vidět ven, že jsme prostě ven, že jsme vidět nějaký sníh, prostě. Takže asi takhle. Ježišmarja. Ty ručičky by tady nemusely být, to je vyloženě pro někoho, kdo to fakt jako neví, co kde se má dělat a s čím. Někdy tady klíče vyložené nejsou vědět, že kdyby tam ta pracka nebyla, no tak vy o klíče vůbec nevíte. Takže prostě taky nějaký mínusy to má. A jak jsou tam přidány ty stropy? No, stropy. Vlastně ty oblohy, to je taky strašně super na tom. A my už tady se můžeme přešunout. No, ukládat to nebudeme, protože to je jenom ten první level a zatím to dál nehrajeme. A zase opět přemáškneme a jsme zpátky v 97. Tyjo, to je úplně normální cestování v čase. Do toho ten bobladač, který má taky pár let za sebou, z 98. Zase mrkneme jenom na chviličku tady. No ježiš, to si krásně pamatuju. Tady je to nebe takový, jako jak to říct, takový nějaký. Jako už se ve dvojice pokoušeli udělat nějak ty skyboxy, aby to vypadalo líp. Ale tohle je tady úplně takový to jako východ slunce, už se dá určit líp i ta denní doba, takový prostě ráno si tady něco běhnu. No to mi nemusí říkat. Já neumím skákat ani to. A na to já kašlu a tady jenom... Já to tady stejně jenom tak ukazuju, tak fakt jako jenom trošku. Nebudu tady běhat celou tu, jenom se mrkneme na provazy. A jinak všechny glitche tady zůstaly.
všechny cheaty taky tady jsou, takže jestli to chcete přeskakovat nebo něco to, tak se nebojte, normálně to tady je. Zase krásně detail provazu, tady jsou jenom naskládané kostičky, jakože dobrý, no. Nic se nebudeme řešit, já úplně ale vidím, jak je to krásně 3D, že by člověk ten provaz normálně mohl vzít. A teď hele, já zkusím ten glitch, já vám to tady ukážu. Jestli jsem si teda ovšem nespletla díl teda. No protože tady v tom druhém díle se jako nedá vlézt do panství. Ježiškote, já jsem si to trošku po tento, ale já to nějak vymňouknu. Hele, času máme dost. Ale vím, že jsem totiž vám ten glitch neukazovala, tak ho můžu ukázat teď. Ale tady potřebuju, čím se to... Musím najít správně tlačit. Aha, tak to nejde, to nejde. Ale ticho buď. Já na toho tu dělám znova, to mě nezabije. Jak říkám, času dost. Tak tady vyskakují také úplně krásné věty stromy zatím. To tam takhle pěkně nejsou, že jo? No ne, oni tam nejsou vůbec. A ještě ta kamera je tady teď lepší, že se mi to kousíček odtočí a že je to prostě líbí vidět. Ještě Vincent, nějak se klepeš víc než posledně. No. Tam vzadu nějaký hory, prostě to už krásně vidíme. A jak říkám, tady je, to vypadá jakoby... To bylo prostě, jak to říct, jakoby to ani pro tu Laru se nemohla být realita, jako pro ně to realita samozřejmě, ale že to vypadá jako, když se na to takhle podíváte, že je to jenom nějaká místnost, která má simulovat oblohu. A tady to fakt možná vypadá jako, že to jde někam prostě dál, že je to fakt reálný prostor. No, co má být jako tohle. Najednou to působí hrozně uměle. Říkám, těm lidem to tenkrát připadalo perfektní, ale co je tohle oproti tomuhle, jako co si bude. Teď to fakt udělali prostě mega dobře, jako fakt, že... Tady se aspoň člověk má čeho chytit, je to totiž úplně stejně, akorát vylepšená grafika. A jinak není třeba se bát, že byste se někde zasekli, když to znáte. Protože remaster, jak jsem říkala, je úplně stejný. Jako ta hra předtím, akorát je to vyčištěný. To remake, ten to má teda co z tam všelijakýho jinýho. No a hele. Lara umí lézt skrz to. No. Tak to tady aspoň pomrkneme, říkám úplně, jak je tam vidět odraz i v těch dlaždičkách, to tady zase neuvidíte vůbec. Takže, no a zase opět, když už jsme tady. Počkejte, nějaká ta, hele, to bude ta královna Victoria, že jo? Teda, jo. A tady, tady vůbec nic není, ty obrazy vůbec nic neuvidět. Pozor, pozor, leopardí gaučíček. No, že by bylo nejhorší, to se říct nedá. A jak je tady jakože víc temno, prostě je to světlo jinačí, ale zároveň to působí hrozně emotivně, hrozně super náladově a je to fakt super. No, zase koberec. Tady je... Já se budu jenom opakovat, ale tohle jsou všechno ty detaily toho dřeva. Vody nějakých odrazů, stínů. To je prostě úplná nádhera. No, buď ještě koně tam ještě nějak jako jsou vidět. Ale to fakt člověk do poslední chvíle nevěděl, co je na tom obrazu, to si pak jako člověk jenom domýšlel. Je tady to člověk pak má jako galerii. No. No. Jako zase jo, trošku jo, ale co si budem. Já vím, že jsem to chtěla vzít trošku zkrácenější, když jsem do toho baráku vlezla. Zase voda, nádhera. Tady se nám tam něco jakože vybruje, jako zase to má se pokoušet. A já říkám, tady je úplně vidět krásně to světlo. Se jakové ty efekty.
A my tam vidíme ten náš stín se takhle pěkně pohybovat pod náma. Takže to tady je zase opět jenom klasický kolečko s stylem něco, co má být jako stín, ale není to tak úplně ono. Tady jsou ty malby, bych řekla, pozměny, protože tady je vidět nějaký strom, tady zase je to úplně o něčem jiným, ale přitom zase úplná nádhera sama. Prostě říkám sochy, malby, to je vždycky nejlepší. To je tohle. To je oblečení, jo. Já vím, že to můžu takhle to, ale... Na to teďko... A můžeme si nasadit brýle, na to teďko blabem. My se teďko šoubneme do díky Šianu. To já prostě do těch Benátek, jak tam byl ten Marco Bartoli s tou jeho mafií. A že se má pak stát drakem, když to na sebe použije. No, tady je to poměrně, víš, že teďko mi to běží na tu normální point grafiku. A pak je to, jako byste vzali nějaký čistidlo a prostě to se úplně odstranili. Jako celkově musím říct, že ty Benátky tady jsou úplně prostě úchvatný. Jako jestli to takhle perfektně udělali se čtvrtým, s pátým, s šestým dílem. Hlavně s tím šestým, tam pak ať koukají upravit ty mechaniky. Jo, nějaký zjistí jsem slyšela, že plánují něco udělat s tím. To mám totiž větší přístup než nějakému Lásova stři, říkám bohužel, no, nebylo mi přáno. No jo, člověk musí někdy likvidovat. Že musíme likvidovat. Ale zase, aspoň něco, to si vímte, že jsem to před chvíli skoro div nespustila. Protože pořád to, nemůžete to zabírat, takový to funkce hranice nestahuje na soubory a plochu Windows a takový to. A kdy to není soubor ani plocha Windows, kdy tady mám normálně zaprou hru, tak co mi tady mektáš, pro krista pána. Proč mám pocit, že když to mám zmáčky, tak to vypadá hůř, než když jsem měla normálně staženou tu dvojku, že takhle to nevypadalo. Je to vypadalo přece jenom spíš takhle. Jako, jestli je schválně to, ale počká, tedy PC verze je vždycky tenkrát na těch starých hrách lepší, než když jste to měli na PlayStation. Takhle to vypadalo na PlayStation, ne na počítači. Protože si pamatujete, jak jsme tu měli tu dvojku prostě původní v obyčeji normálně, tak to byla PC verze. Proto to vypadalo tím, než ta původní verze tady přeje to verze z PlayStationu. Když jsme tam viděli tu načítací obrazovku. A už se blížíme čínské zdi. A co nevidět, jdeme na to. No, sakra. Tak nevadí, já to udělám jinak. Já si to save'nu a pak load'nu. Takže teď jsem to save'a. Teď to load'nu. No, abyste viděli, jak vypadala původně ta... Je. Aha. Takže co mi blbne šlado? Ještě pardon. Já to musím dát znova, protože mě už se tam pak ta... načítací obrazovka neukáže. No takhle, no. Nevím, jestli by tady mělo být spíš temno nebo světlo. Teď nějak neukážu posoudit, ale si myslím, že já to lepší takhle. No a to nebe, teď je to jak grill prostě. Ale, kde jsou ty palmičky? Kde je ta zem? To má všechno stejnou barvu. Kde jsou ty mraky? Thank you.
Jo, ty křičky samozřejmě musí vypadat nádherně, a já tam nepolezu, počkám si až to, vlastně už mi tam nějak běhá, to už jsou skoro jako ty křičky v Underworldu, ne, že jo? Co je? No to vám řeknu za chvilku, co je. Jsem si uvědomila. Jak je hrozně první level v Tomb Raider 3 dlouhej. A pak no, už jsi se do toho uvrtala, tak musíš. A pak takový to, no hele, horší by bylo, kdybych se uvrtala do toho, že bych si teďko řekla, že natočím celý první díl v remasteru. No, to už by bylo horší. No tak, zase mi někdy nereaguje na ten ovladač. Se mi začne najednou točit a dělat samý chujoviny. To se taky dělí chujoviny v tom Uncharted, že furt většině se mi tam Nathan začal točit jak blbej, pořád se mi to odpojoval, prostě hrůza, to se nedalo, že člověk během chvíle to musel pořád asi několik, asi pětkrát vypojit a zapojit. No a zase. Krásný landscapes, úplně nádhera. Tady zase jenom něco, co se bude se pokouším. Jinak žádná za nic, udělat tam co, toho, co nejmín. Jako prostě čím víc toho uděláte míň, nebo vlastně, aby to bylo z něho líp česky, čím míň toho uděláte, tím je si menší práce. Třeba by tam tenkrát spojit tolik detailů, co ta technika s těma pixelama ještě nebyla tak vyvinutá, aby tam toho dali tolik. Tak to musí udělat takhle osekaný hol, protože jako, co si budem. Nějakým 97. teďko, když Tomb Raider 2 je 1997. No tak co si budem, ale to vůbec nebyly takový kvality jako dneska. Ale neříkám jako, že ty originály jsou nějaká špatná hra, kolik se to prodala. Co to nakonec by se tě udělalo bombu, tak jako to vůbec nebyla špatná hra. Kdyby to byla špatná hra, tak proč by tady byl nějaký remaster, ne? Co by se dělali s remasterem hry, co nikdo nebude hrát, na to škupovat, že jo, ne? No vlastně to si vždycky na začátku nějaký chytráci, co jsou skeptický, tomu prostě vůbec nevěří, svému tomu projektu, myslí si jako jo, to už jsem říkal kolikrát, že si prostě na začátku mysleli, že ježišmarja, hlavní hrdinka je ženská, no kdo to bude hrát, kdo to bude kupovat, no nikdo. Vážně, se sítím tak jistý. Jo, Jeremy, vidíte smysl, to jsi si tím byl tak jistý. A dnes, jsme dneska. Stále paříme Tomb Raider po x letech. Takže to je jedno jak. Je jako jak. Je jedno jak. Je jedno jak. Je jedno na čem. Je jedno s jakým ovladačem. Je jedno v jaké grafice. Jestli remaster nebo v originál. Je jedno jestli Android. Jestli klasický. Jestli Tomb Raider 2013. To je úplně jedno jakej. A jestli jste amatér, nebo profesionál, nebo pokročilejší, nebo jak vám to prostě jde, i když vám to třeba nejde. Prostě se Tomb Raider hraje furt. A myslím si, že se ještě bude hrát na věky větků, potom se už tady nebude to vygárat, ani potom, co tady už nebudu pomálu já. Ale říkám, věřte mi to, že tahle ikona přežije všechno. A teď by to mělo jakože končit, ale... Já jsem si tě možná tady dořekla tak úplně skvělou větu. Já vím, střílí to jak kráva. Ale konec samozřejmě ještě není. Ne, takový to. Teď by se někde objevil nápis konec Tomb Raideru. A já... A pak jo, a pak klidu, to už tady bylo. Dojem konec Tomb Raideru. A pak se to zase... obrátilo a vykopnulo to tu slávu Tomb Raideru. Ježiši Maria. Já už nevím, co bych mačkala pomálu. Ne, když se něco podělá, tak oni musí vědět, jak to nakopnout zpátky, ne ty vogo. Jo, ono to možná sice někdy spadne, se to potopí. Ale my, co na těch hrách makáme? Víme, co s tím. Jak to zase postavit na nohy. Že jo, ne? No, teď dělám, jako bych tam
prostě dělal v nějaké herní branži nebo co, že to jako, že vůbec. Ale jak se zpívá, je to pravda od věka, šaty dělají člověka. Tak pravda od věka by bylo i to, že Tomb Raider tady bude prostě furt. Ježiši Maria. Jo, a tu ty pavuci jsou, byly a vždycky budou taky potíž tuto prvního levelu. Tady tu ten první level nám celkově už ukazoval všechny možné pasti a nepřátelé, prostě říkám, balící se kameny, bodáky, zecová zimné rozmačka a prostě všechno možné. A tygrysny. Já nevím, proč já mám prostě nejradši ty tygry. Asi protože mám ráda kočky. To bude asi ono. Různý průplavy taky. Jo, celou dobu taky musím podotknout, že je to prostě komplexné vymyšlení a že dneska by na to nepřišli. No jo, protože dneska už se taky dělají i typy her, protože jsou tady veteráni nebo lidi, co prostě mají chuť to hrát i dneska. Ježišmarja, tady za mnou něco leze. Na detail kostry se mrkneme později, tady mi teďko jde okej hák. No nemusíš se mi točit. Já radši když stream přestanu mluvit. Tady to vypadá spíš jako nějaký tyčky. Prej to je šutrák ve tvaru lepka, pak je to lepka. Tady je to ještě krásně popraskaný, je tam ještě krásně to táhlo. Tady je jako taky nějaký čárečky, nějaký táhlo, jo. Zase něco se, někdo se tady o něco pokoušel. Já vím, jak jsem kdysi vychvalovala prostě to. Já to tenkrát prostě v 90. bylo dokonalý, kdybych jako prostě měla žít v té době a koukat na to úplně jinak. Ale potom, že kam se člověk vezme do ruky tohle, tak už jako pomalu div nevznikne po tam té grafice. A víte, co je zajímavý, že i když mám remasterovou verzi, tak stejně většinu času hraju na té původní, protože ať si říká, dokud co chce, se to má v sobě kouzlo. A teď jste si nejspíš všimli, že vždycky jsem to brala vodou, ale pak jsem si všimla toho, že se to dá oblézt takhle. Já prostě zůstávám věrná. A pak takový to, jo, ale tak proč nemáš stažený původní verze? To trošku postrádá smysl. Takový to, že jo, ne? A pak jdu stažený knihovně na Spotify. Teda co to beru? Spotify na Steamu. A pak no to je jedno. Bobojí je o tes. Jako jo, občas si to přepnu, abych se takhle koukla, jak to vypadá, ale většinou času prostě hraju na starou. Jo, já už jsem taková ta starší generace. Ještě Maria. Ne! Fuj, tady byl! Ty vogo, ale! Mě se nějak začal haprovat vogo, ale já si říkám, toho teď je po mně! Fuj, tady byl. Jo, už jsem to dokončil. Já už jsem prostě starší generace. Hej! Já to tady moc velký kravál, ale tak radši mečím, když mi to tady to něco dělá. A teď mě úplně, teď na mě šáhlo horko. To prostě, já nevím co, ale málem go po nás. Teď jsem úplně spotili ruce. Tady jezdí všelijaký potvory. No a pak na mě budou hrozit pavouci. Nebo co to je takový to, počkej na mě. Jsou jak pilový kotouče. No, pavučiny tady poženají. A kde jsou jako tady, že? Vůbec nevidím, kde jsou tady sakra ty pavučiny. To aspoň dává znamen, že jsou tady pavoucí, ale tam jako vůbec tady, vy víte, že nikde nic zkrátka. To jim připomíná ty velký, co byly v Hobbitovi. Ty pavouky, tady jsou aspoň malý, že když jsou. No, velký pavoucí to je specialita Resident Evil, to je trošku...
něco jiného. Já teďka jenom přemýšlím si, jsou tady další do prkna. No opatrně. Laro, ctí... No. No, a teď jedeme. Tak víte, když se ten byl pustí moc brzo. Můžem. Je. Ty kří. To je mi jedno. Já běžím do filmečku. A teď jsou nějaký agresivnější. Ale to fakt, že jo. To neříkám jenom já, to fakt jako vyhožené jsou ty. Ty kří agresivnější. Neřekla jsem blcí náhodou. Že jo? Já teď nevím, ale jestli jsem řekla blcí, tak jsem myslela samozřejmě tygry. Jo, a ty animace jsou trošku divný, protože ono je to nahrané na ty půň modely, kde kejvají hlavu, aby vyjádřili emoci, takže teďko to vypadá, že je, teď si to tady zkouším, mluvím a kejvou toho hlavou a vypadá to dost divně, to je jako nějaká úplná lícního nervu, nebo já nevím co, to je jako prej blbá Flandersová bifina, ale to není bifinou, je, mám jen obrnu lícního nervu a pak je to kříž, já snažím se to brát pozitivně. Tak já nevím co, to vypadá jak nějak postiženě, já se tady nechci jak někoho dotnout, ale teď vidíte, jak to naprosto divně vypadá. To se trošku tak nepovedlo, co si budem. No a protože jsou tady udělány ty svaly, nebo co? Jako to, že tady je to nějaký, jakože, já nevím, co, jako... Prostě to bylo takhle řečený. Já na to mám zase názor, že to vypadá jako jinak dobře, kdyby tam takhle necukali tou hlavou. Až mi z toho bolí hlava. Aha. Benátky. No s bohem, Benátky. Protože my se vrhneme hezky na třetí díl. No, jenom je škoda, že tady je jenom černo. A v půlní verzi se to krásně takhle vlnilo. Až tam byla nějaká prostě ta barva a ten vzorek. Tak to je zase, myslím, lepší v tom původním. Tak a máme tady třetí díl Dobrodružství Lara Croft. Jasně, spadne nějaký meteorit, ale v Antarktidě. A Lara hledá jeho části po celém světě, tak jak jsem říkal, prostě Jižní Pacific, Nevada, Londýna, ty první levely v té džungli. Tady si myslím, že není nějak tak co koukat, protože jsme to proběhli v druhém díle. Je to navíc hodně podobný. Jo, budu blbkat, co vleze do vůně a chci vědět, jak to vypadá. Ne, mě brnbo vladač. Pustě. Jak mi to potělo. Pardon. Já musím se dívat, že ten vladač vibroval, protože ten jako na moc věcí nevibruje, co si budem. A zase se to já opět takhle zmáčnou, když se chcete vrátit, říkám, když chcete hrát na novo, tak to máte takhle. Když chcete hrát, jako by se vrátit v čase, tak to hrajete na tento. A pak už je ten hledač kurně kompatibilní. Teda ne kompatibilní, že by si jinak nešlo hrát, ale že rok vydání hry rovná se rok vydání ovladače. Hlavně třetího dílu. Pěkný krchouš. Teda aligátor. No tady je to takový pitomý, že jako tmavo moc nevidíte, co se tam děje. No, že tmavý pixely jsou se zvukem na prs. Já už to nebudu přemačkávat, teď to taky nějak vypadá. Tyhle, to fakt vyjde na tu hodinu. Já jsem si říkal, to je nějak moc, ne? Jako, když jsem řekl, že to bude tak na hoďku. A ono ani ne? To je takový, když přemýšlím, kam jsem si dal mobil. Chrapavě, snad chraplavě, ne? A pak jde, sakra! Oni to zavařili. To jsou taky jak patama, ty vogo. To jsou volové.
vždycky poloví, jak to rozflákají ten vrták a pak takový to sakra. Jako, dlouhý filmečky jsou normálně takhle zvyretušovaný, abych to řekla takhle. A ty kaseny ve hře, jak jste viděli, ty mají ty nový modely na těch starých. No on se jim nechtěl dělat úplně nový modely, tak to nadspali na to starý a pak jim nějak tak úplně nedošlo, že to bude vypadat jak prostě přivobrnělícího nervu, nebo nějaký tik, nebo nějaká cukavka, nebo já prostě nevím, ale vypadá to, jak se sami viděli, dost divně. A je divný, co tady dělají ty suchy z Velikonočního ostrovu, že jo, na Antarktidě. Monkey. O, prales. Tady zase je to daleko míň. Tady vidíme sice nějakou zeleň, ale určitě ne takovýhle detaily. Krásný západ slunce. Já jsem si možná asi omylem krkla. Já ne, omylem, ale prostě jsem si krkla, tak pardon. No i třetí díl měl problém, že to prostě vykopávalo. Ten nás to aspoň nevykopne, tak si to nepodělat s tím, že se zabiju, protože to by nebylo hezký. Je, lůžičky. No to zní, jako by se mi tady vyčural. Pes je dobrý. Jo, a kde to je? Oh, tady prší, tady je sice nějaká jakože zem, ale on je to přitom vyschlý a lůže nikde. A tady se přitom krásně vidět. Nějak úplně pak najednou vidíte, jak je to okuzen. Tak vy to, tak vidíte to, co jste předtím neviděli, nebo spíš nechtěli vidět. Ježišmarja. No, tady zase jenom jako nějaká úplná tráva a tady nám to normálně stojí. A pak ono to stojí, aha. Kde je ta zatracená opice? No nic, kašlem na opici a prostě říkám, musíme to nějak projet. Protože ta úroveň je celkově dlouhá. A opět všemi mastmi a pastmi mazaná. Máš smůlu, já si ji vezmu a nebudu tě ani zabíjet. Jo, v opice dneska máš kliku. No, tak nazdar. Jsi byla nějaká pomalá dneska. Co to? To mi jako chcete říct, že v opice nám zpomalili a tygry nám zrychlili, jo? A se mi pak před koncí úrovně. Ta zatracená v opice čmajzne ten klíč. Říkám, hraju to po několikátý, myslím úplně silkově. A stejně mě to baví jako vždycky. No tak teď jsme v prde. No teď jsme v háji, jak pa jinak. No se to... Ale že jsem říkala, nesmíme to... Nesmíme se zabít, není na to čas. A víte, co znamená... Víte, co dělám, že když chcípnu a mám to v remasteru? Že do té doby... Než jsem že pokaždé, když chcípnu, tak to musím hrát na tuhle původní grafiku. Takže to znamená, že do tamtý doby to hrajeme takhle z tu původní, takže až potom, až tam vyskočíme za ty bodáky, tak teprve potom to můžeme zase přednout na tu remasterovanou, ale teď si tady chvíli zahrajeme v té normální. Ježišmarja, trošku mě to štve, ale to bylo tím, jak jsem, to jsem neměla si říkat, že mě to baví. A pak jo, takže když se to tak baví, tak my ti dáme kousek zahrát znova. Já jsem taky mohla udělat tohle, obrátit se kolečkem a normálně tam skočit, že jo, ale ne. Já jsem se tam zase chtěla nějak otáčet. Asi takhle, když se můžeš otočit tímhle, tak prostě udělat to takhle. Tak proč se budu otáčet analogovou páčkou, že jo, taky ne. Ne, někdy to vypadá, jako bych to hrála poprvé v životě. Že ano. No, si trošku popojdeme. A hele, jak to půjde. Uděláme to takhle. Upajdá je to. No, tak můžete říct, co bylo předtím za problém. No, tak teď už můžeme. Teď už můžeme zase
v remakeu, teda remasteru, co to melu. Jak řeknu někdy remaster, myslím remake nebo obráci. Remaster. Tohle je remaster. No, když vidíte, že je to úplně stejný. Mě určuje, že mi začíná trochu vysychat v krku. A nemám tu pití, klasika. Prej takový to prej, no já jsem si klasicky zapomněla pití. Hurá taky. Tady to nemá úplně tak cenu přepínat na tu původní grafiku. Předám jasně, že jak bychom to udělali, tak by se jen za prvý stemnilo a za druhý by nám tady hodně krásně ubylo. No ne. Aha, takže tady je světlo, teď je tady tma. A tady je zase jenom vidět takový ten průles. Máme nespanu do vody. A tady jsou ty nějaký kytky, co z té vody lezou. Že to prostě jako vene, tady to spíš vypadá, že je trošku jako taková noc, ale... Yeah. Halo. Tak hej. Koukej na valí tu lékárnu. Tady tu hudbu miluju. Jo. Track Jungle. Ne, to je to Somewhere in the Jungle. Někde v džungli. A já prej jungle. No tak. No to si dělá srandu. Když jsem střílela, tak co je? Já si to asi budu muset ukládat, normálně, že jo. Takže zase, tam jebneme původní grafiku. A jdeme zima do třetice všeho dobrého. Nebo já jsem ji tam zasekla totiž. Já takový nemyslím na to. A ne, žádný to ani se tady nenajdete, že byste si to mohli nějakým způsobem usnadnit. A já samozřejmě tady level přeskakovat nebudu. Protože na to chci samozřejmě ukázat celý ten level, jak vypadá graficky. A ne, to je jenom začátek a nazdar. No hele, dokavať budu vědět, co říkat a nebude říct stát, tak to bude dobrý. Horší by bylo, kdybych prostě jako najednou začal mlčet. No a to je pak být takový to no, takový to... Vteřiny mlčením se neúprostě táhly. Prej a ticho začínalo být trýznivé. Vlastně chybičky, že se to neotevře na poprvý. Že se nám to pak najednou zavře. To je tady taky samozřejmě na místě. Všechny bugy, všechny glitche, všechno tohlensto, to tady zůstalo. Říkám, mají nás fakt jako o ten zážitek a o tu původní hru chodit nechtěli ani za boha. To je jablko v županu. A já musím říct, že mám normálně radši... Normálně, obyčejně jablko. A ne v nějakém županu. Jo, takže jsem zase opět právě řekla, že mám radši, že preferuji víc původní verzi. Než ten nádherný remaster. No, teď jo taky. To platí pořád. Ježišmarja. Teď jsem spadla, takže zase další zdržení, teď musím zase zpátky. A hele, už si myslím, že jsem trošku někde jinde. Hudbo, počkej. Já tam ještě nejsem, víš? Hudba už čekala ty grály, já tam ještě nejsem.
No teď jak pak se tam dostanu zpátky? To teď bude otázka. No to já vidím taky, že sem teďko nemůžu. Teď jsme tady právě za trest uvězeni ve staré grafice, teď se normálně vrátil čas. Tak ne, to nebude trvat hodinu, to bude trvat díl než hodinu. A nevyskakuj mi. Vlastně, to jsem to musela zase otevřít. Teď musím běžet zase celou cestu zpátky a ježišmarja. Dobře řekl, že mi jeden level dá takhle zabrat. No a teďko už aspoň nemusíme řešit tu s těma budákama. Dobrý, stojím. To není tak úplně vidět v nějakých momentech. V nějakém momentu nevidíte v remasteru a v nějakém zase nevidíte ve originálu. Tady dneska poteče krev. Hlavně se nevyrejdžovat, že jo, ne taky. To je jako včera ta angličanka upokojená. Prej takový to, prej to tepky, prej takový to don't get mad, takový to, hlavně z toho nezešíle, že ano, ne? To jako prej buď v klidu, a pak, já jsem úplně v klidu, možná to nevypadá, ale jsem úplně v klidu. Ne. Koule ne, valící se kameny. Než, pardon. Pokud se přijdu té hře naštvaný, tak vám řeknu jednu věc. Ten tu nesmíte hrát naštvaný, protože... Jakmile budete naštvaný, že jste chcípli, no tak pak následně začnete být naštvaný... No prostě jakmile jste naštvaný, že jste chcípli a budete to hrát s naštvaností, tak vám to o to víc nepůjde, takže radši počkejte, uklidněte se a pak teprve pokračujte. Bezva, no máme, teď ještě musíme sejmout od druhýho. No ale to už můžeme udělat všude. Teď bych řekl, že je to lepší zase v té staré, že je tady víc světla a méně detailů na to, aby si toho tygra viděli. Tak. Ježiši, Maria, zase se mi to seklo. U jednomu blbýmu tygrovi a... Ježiši, přestaň se točit. To nebylo hrou, prosím vás. To bylo hledačem. Mám bych tady normálně za křovinu řestit, je to tady nějak moc? Ježiši. A teď zjistit, jakým tlačítkem se podlejzá, co? Jo, dobrý, mám to. A teď je tady zase tma jak tele, takže teď je to zase opět lepší ve staré. To jsou přesně ty místa, jak jsem říkal, že někdy to bylo, že nemusíte přivnout na tu starou, abyste viděli. Tak jako, prej, já nechci najít tyž s Florencem, ale starou, a pak já nevím, co je starý, a pak ne starou, ale starou, jako starou tu lune, nebože. Ty dřív jsou fakt horoční. No víc detailů, ale někdy si teďko hlavně v tom pralese říkám, že někdy až zbytečně moc zase. Jakože už to vyloženě překáží interrupty prostě. Ježišmarja! Jasně, teď se mi tu zblázn. Přestaň střílet, Larry. Tady se mám z toho zblázen havraň.
Jej. Já teďko musím hlavně zapojit nabíječku, nějak mi to... Víte co? Já se potřebuji sejmout, kdybych to zase nějak potentovala. Tak malý moment. Myslím, že jsem si tu nabíječku vzala s sebou. Že mi to najednou stmavá v obrazovkách. Mám stmavné v obrazovkách. Tak to je znamení, že mi to asi za chvíli bude hlásit, že si mám nabít baterku. Ježišmarja. A nemusíš mi šplhat ze strany. Nestačí, když mi tam vylezeš, jo? Že to mám pocit, že mi ještě zvoní mobil a to je horší. Může bych jako... Třeba? Ale já teďko nemůžu, protože mám mobil v obejváku. No takže prostě, že mobil nemám u sebe. Jako jo, teďko už je to samozřejmě na YouTube, a když si vzpomenu v tuten moment. Já jsem to teprve natáčela, že to tam ještě musím dát. No, teď to musím zase opět. Je, toho jsem nechtěla. Je. Nevím, proč tam nehraje ta hudba, co tam normálně hrát má. No, tak jsem si to musela přepnout na tu, na původní, protože tady teďko vůbec nebyla ta. No, tohle už mi tu světlici pust. Všem se chytá. Tak vy to, když zapomnete, jaký tu tlačítko je jaký a najednou se vám nechytí a jste v háji. Proč je to tak dlouhý? Kdybych to jakrát předtím nespadla, tak už jsem to mohla mít. A já nechci do toho chebu. Ještě na divadlo, ještě já nevím co a... No dobrý. Ne, dlouho! Že to máš vždycky tak jen tak, ježišmarja, to kurňa. No ještě, že máme tři. Já na tom fakt nejsem zrovna nejlíp. Ale fakt jako lepší než Uncharted, protože 19. úroveň hrozná. Asi 19, já už se v tom teďko trošku ztrácím. Zase to je jako jít pěšky domů od autobusu. Já teďko už radši jezdím vlakem, protože ty kreté jim to rozkopali až tolik, že to prostě nejde. A kde jsou ty kytky, proč tam nejsou? A zase, jak jsem říkala, teď tady jako mi to zase taky přijde až zbytečně moc. Co by tady nemuselo být, takže to spíš rozptiluje. Než aby to bylo jako, že by se to člověku vyloženě líbilo. No, takže teďko je to ve znamení, my jsme přijeli vlakem. No, chytni se, chytni. Ty to už snad přece musím mít v ruce, ne? Nespadnout, nespadnout. Já to nepotřebuji někde obíhat, vždycky než je třeba. Jako bych nic neříkala. Jako bych nic neříkala. Čím víc si to přestávám užívat, tím mi to víc nejde.
Už prostě začínám být nějak jakože unavená, jak mi to nejde. A zavřete ty dveře, přestaňte mi sem chodit! Protože tady prostě tady člověk ani na to nemůže mít klid ke všemu. Ježiši Maria Josef! Malý momentíček. Tak asi ne, nic. Dobrý. Já jsem si tam skáknout a nemám na to čas zrovna. To nic to ne, budu řešit. Jsem trošku až příliš odjela od počítače. Krize zažehnána. No, hele, tady mi to úplně překáží. Tak to zase musím dát pryč ty větve. Mě se ale tak potí ruce jako kráva. Ne, co se stalo? Co se stalo a proč se to stalo? Že loudni to, musíš to loudnout. No takže jsem zase Bůh ví kde. No a teď jsem zase tady zpátky. Takže my to uděláme jinak, my se kouneme jenom na to koncový video, protože jako už ztrácím energii zkrátka. Takže teď přemýšlím, jak se to dělá. Počkat, vyndat, zandat. Dozadu. Dopředu. Udělat crouch, třikrát se otočit, skočit dopředu. Jedna. Dva. Ono je to tady pak už jenom vesměs takový prostě stejný. Tak. Říkám, dělám to takhle, pak už je to prostě říkám, jenom jsem měli zbytečný, když jsem už nějak tak řekla všechno, co jsem chtěla. Tak není jako třeba se udělat víc co. No protože už přetahujeme, hlavně o to, ale by se to natáhlo až příliš. A zkrátka vím, že lidi mají po nějaké době dost. Ne, já v pořádku taky nejsem. Ten má v hlavě 100 hlasů, ne? Na 100%! Tak by to jestli nepřestaneš. Ty to jsou nějaký divný, protože if you don't stop, budem myslit, jestli Bond nepřestane, ne všichni, když je prej Randy a Rory, jenomže tady nikdo není, tady on je jenom Bond, on je bez tak nějaký šílenec. To není voodoo. To myslí bez tak ty bomby, že jo? No a pak tam vlastně bylo to, že tam Lara najde mrtvý. Protože oni asi nejspíš to, protože nějaký to, nějaká ta magie tam zabila. I když on tu ten chlápek se má co dělat s tou temnou magií. I'd offer the same advice to you, but you don't seem like the type to take it. To care if I... Ale se tak hlavně nechá zastavit. Yeah. Poprvé jsem si myslel, že skočil někam Bůh jak hluboko. Že se zabil. No, jako, že jsme tady dali třetí level, nebudeme myslet na to, že jsem třikrát cítila, pak jsem to asi přeskočila. A to by bylo tak od takového srovnání remasteru Tomb Raider 1, 2, 3, tak všechno. Takže nazdar a uvidíme se zase příště, vůbec netuším u čeho, ale snad bychom se uvidět měli. Jež co je? Počkejte. Čím pa to vypnu? A, tady. No tak nazdar teda.